Stoizato. Vaši fotografi. Lupasti,
Voyen tak! Alle Kirche senza tu mutilam! Dissi tredici! Tax pana Gregora. Ale živam duzenatom abitem proces viral. Ecco io va, nec si vidat, otcot vite propsietske om zamcenic cinic meo domu. Jedno patrinje vaše tajemstvi. Ano! Vjedela ste, že tam so ti iste dopisi. Vjedela ste, že tam Prusov otkaz. Dokonce pod pečeti. Vjedela ste, že tam je veselepco. Otco! To je zapečetěná obálka. Co víte o té, kterou nazýváte Elian McGregor? Vice. A co pěkně! Co chodí? Co chodí? Co chodí? Co chodí? Ale drá svečno co je vám, co vám záleží na nějaké pochybné ženě. Před století. Ce te-am să-mi iei dopis?